Národní kancelář papežských misijních děl v České republice připravila nový dokumentární film o kněžském povolání v Ugandě nazvaný Naděje pro Ugandu. V čem spočívá ona naděje? Jak vypadá služba kněze v Ugandě a jaký je pohled na Afriku dneška našeho hosta, misiologa pátera Jiřího Šlégra? Jiří, ty jsi stál v čele Národní kanceláře papežských misijních děl 17 let. Ugandu si navštívil dvakrát. Jsou kněží v 21. století nadějí pro Ugandu a proč? Já myslím, že naději pro Ugandu jsou, protože přináší víru, kterou vlastně dává nebo věří v Ježíše Krista, který sám je nadějí, láskou a oni se dávají do jeho služeb, tak na začátku chci říct ano, jsou. Jeden z bohoslovců v tom filmu vypovídá, že se celá jeho rodina finančně uskromnila, aby se mohl stát knězem. Myslíš si, že je to takto správně? Nebylo by lepší, aby člověk s takovým potenciálem dělal třeba něco jiného, čímž by pomohl hmotně zaopatřit rodinu a posílit třeba i ekonomiku země? Já myslím, že to jde ruku v ruce, že zároveň, když podporujeme, nebo když lidé uvěří v Boha, v Ježíše Krista, nechají se pokřtít, přijmou vlastně víru, křesťanství, tak i s tím souvisí povolání. A tam nikoho nikdo nenutí, že by musel jít na kněze, do semináře a tak, ale tam já se často setkávám s tím úplně s tím úžasným odevzdáním se, jako že ti lidé touží, že se zamilovali do Boha, do Ježíše Krista a teďka to zamilování pak se přetransformovává přes ty rodinné vztahy, protože bohoslovci si musí na to studium semináři i vydělat nebo přinést nějaké finanční prostředky nebo nějaké hmotné zajištění a sami to nezvládnou, protože v semináři na to moc prostoru není, tak to nejbližší prostředí je jejich rodina. A tam je zajímavé se dívat nebo hezké pozorovat, co oni opravdu dokáží obětovat pro to povolání. A ne všichni se potkávají samozřejmě s tím kladným přístupem, s tou podporou, ale tak, jak ten bohoslovec v tom filmu vypovídá, to je tak úžasné svědectví, které my už tady moc neznáme, že by celé příbuzenstvo, všichni sourozenci prostě nemohli jít do školy, nemohli si platit studium, ale s radostí věnují tyto prostředky svému bratru, kterého pán volá a jemuž ty jejich prostředky pomohou k tomu vzdělání a v posledku určitě i to posílí ekonomiku země, protože když někdo šíří lásku, šíří radost, šíří pomoc potřebným, tak to není jenom nějaký manažer, ale je to takový duchovní otec nebo guru, nebo ten, kdo dokáže i to prostředí, i tu komunitu, ty vesnice, lidi, kam přijde, kdo dokáže nasměrovat tím dobrým směrem a i v posledku je naučit dobře hospodařit. A takže na začátku to možná vypadá pesimisticky, negativně, že se proto musí hodně obětovat, ale myslím si, že v tom posledku je ta pomoc i po ekonomické stránce znát. V tom filmu Naděje pro Ugandu to prostředí a vůbec ti bohoslovci působí velmi idylicky, krásní, urostlí, nadšení, mladí muži v krásném prostředí, hezky oblečení. Zdá se, že jim nic nechybí. Takže mě i napadá, že není problém naplnit takový seminář, komu by se tam nechtělo, že? Je opravdu ta skutečnost tak idylická? No, kdybychom porovnali jenom, já jsem chodil taky do semináře u nás v Praze a kdybychom porovnali třeba Prahu nebo Českou republiku a tam místní situaci v Ugandě nebo i v mnohých dalších zemích v Africe, tak když srovnáme, když někdo skončí to teologické vzdělání v Ugandě, tak nemá žádný plat. Když skončil jsem já, tak já plat mám až do dnes. Oni nemají zajištěný důchod. Mluvíme o kněžích. Mluvíme o kněžích, ano. Nebo o těch, co absolvují seminář. Co absolvují seminář. A zároveň, když ještě hovoříme o těch kněžích, kteří jsou v semináři a učí, tak oni také nemají žádný plat. Oni třeba dostávají nějaké kapesné, aby si mohli koupit mýdlo
nebo nějaký papír na poznámky, ale to je takový, to je úplně minimum, ale plat nemají žádný, nemůžou mít ani pojištění, nemůžou mít ani si platit na důchod, což my tady všechno máme. A zároveň mě taky se někdo ptá, nebo občas si lidé myslí, že tam je to ta idyla, že prostě ano, schovám se do semináře, budu vyset si na kněze a mám život zajištěn, budoucnost. No ale když nemám v ruce ani vindru a navíc jsem poslaný do farnosti, které tou chudobou oplývají, nebo je tam potřeba na každém kroku, tak je to ještě hodně složitější, než jenom postarat se sám o sebe, abych měl já co jíst, nebo viděl jsem a vím, že i kněží sami si pěstují obiloviny nebo zeleninu nebo potraviny, získávají z vlastních třeba nějakých políček a záhonků. A samozřejmě, že jim na to hospodářství nebo na vůbec na životosprávu přispívají lidé třeba při nedělní bohoslužbě tím, co přinesou k oltáři, ty potraviny nebo zeleninu nebo občas i nějaké maso, ale tak to oni ti lidé dávají tomu božímu služebníkovi, ale tam není to vůbec, když tam lidé jdou do semináře, tak oni se musí smířit a připravit na situaci, na tu reálnou situaci ve svých farnostech, že bez platu, bez zajištění finančního, až do smrti vlastně, když budou moc sloužit, takže se nestarají jenom sami o sebe, ale i o potřebné v okolí. A ten rajon, do kterého se dostávají, taky není zrovna malý. Jak vlastně vypadá taková služba kněze v Ugandě? Konkrétně, co má na starosti a možná i jak velkou oblast obsluhuje? Ono liší se to, pokud je někdo v městě nebo v nějakém i menším městě, tak tam je ta práce trošku jako na míň kilometrech čtverečních, ale potom, když se podíváme na vesnice, tak tam ty komunity, já nevím, třeba jeden kněz může mít na starosti 20, 40, 60 různých kaplí, kostelíků a do mnohých míst své farnosti se dostane jenom několikrát za rok. Takže úplně samozřejmostí je, že má spolupracovníky laiky, což jsou katechisté, my ho naznáme katechety, ale oni mají katechisty většinu, což jsou lidi, kteří dostávají kanonickou misi od svého biskupa, připravují se, záleží jak v kterých oblastech, ale i několik let, právě tady na tu službu. Ten kněz je takový zaprvé duchovní správce nebo otec, který jehož rozsah sahá třeba až několik set kilometrů čtverečních, ta oblast, třeba 200, 300, 400 kilometrů čtverečních může mít klidně na starosti. A protože tam sám nedojede, tak musí i si vychovat ty spolupracovníky, laiky. V té farnosti je několik dní, jo, přes ten víkend minimálně, a tam se věnuje naplno. Tam dělá to, co může dělat jenom on. Takže uděluje svátosti, má mši svatou, zpovídá, také může křtít, oddávat. Prostě to všechno, co mu připravili ti katecheté, tak on vlastně během toho pobytu těch několika dní nebo víkendu, tak tam vlastně tuto svátostnou činnost vykoná. Potom samozřejmě i je potřeba dohlédnout na realizaci finančně v takových rozjetých projektů. To souvisí i s námi, že ten kněz podává přes svého biskupa žádosti na pomoc dětem, na pomoc starým, administrativa. A co se týká třeba praktických záležitostí, chodu třeba hospodářství? Je to podobné jako třeba u nás před nějakými 60, 70 lety, nebo i 50 někde, kde ten kněz třeba má jako jeden z mál elektrický proud, kde má přístup na internet, kde má auto, a tak on vlastně během toho svého pobytu, teď hovořím třeba, když přijede do té vzdálenější oblasti, tak tam prostě zajišťuje to, aby všechno, třeba i to hospodaření, které se učil nebo na kterém se podílel v semináři, kde měli farmu a tam se učí prostě chovat dobytek, pěstovat zeleninu, obilí a tak, sklízet, všechno zpracovávat, tak tomu hodně pomůže pak i v té praktické pomoci, aby dokázali ty místní lidi,
učit soběstačnosti v co největší míře v rámci té farnosti, do které ti lidé patří. No a kromě toho samozřejmě ta farnost, ta základní, kde je to jejich hlavní sídlo, tak tam to všechno funguje prostě každý den a každý týden a z toho místa většinou ti kněží vyjíždí do těch zvláštních míst, ale tam se soustředí ta hlavní výchova, příprava a ten vlastně jakoby to centrum pro obhospodařování celého toho jejich území. Potřebuje šíření víry v Ugandě naše prostředky a co konkrétně podporujeme od nás České republiky, jaké projekty? Je to taková zajímavá otázka. Oni mají lidi, ale nemají peníze. Mají často dobré nápady, ale nemají sílu to všechno zrealizovat. Ale to šíření víry, my přímo máme papežské misijní dílo šíření víry, tak to se věnuje této oblasti. Oni například, když chtějí šířit víru, nebo když chtějí odpovědět na to povolání, které tam mají, tak se chtějí třeba někde modlit. A aby mohli být v kostele nebo v nějaké kapli, tak oni často to mývají tak, že si udělají cihly, sami si vypálí cihly nebo věnují pozemek, věnují ten svůj čas, ale už třeba nemají na to, aby postavili střechu nebo aby zaplatili firmu, která dělá to, co oni sami těma svýma minimálníma prostředkama nedokážou. Tak k tomu potřeba jsou peníze, to z každé diecéze, tam myslím mají 19 diecézí, tak chodí žádosti, každý biskup má řadu těchto požadavků na nás, aby jsme jim pomohli pokrýt. Ono to je většinou... Takže z České republiky jdou třeba i příspěvky na stavbu kostelů? Určitě. To je takový ten základní oblast, na kterou přispíváme. Stavba a oprava kostelů, klášterů, řeholních domů, biskupství, takové té infrastruktury. Bez našich prostředků by ani nevychovali ty katechisty. I jedna z našich pravidelných dotací je na katechisty pro diecézi, pro biskupa. No a když se podívám například, co jsme podpořili, tak jo, třeba i učebny určené ke katechezím, kromě těch oprav a staveb kostelů a kaplí, tak také stavby opravy far, duchovní centra nebo i různá multifunkční centra nebo domy pro nemocné a staré kněze, nebo nakupujeme motorky pro kněze, mediální projekty, aby mohli vysílat rádiem, připravovat pro televizi pořady. Protože tam je i víc těch místních jazyků, tak dotisk misálu, aby oni mohli mít bohoslužby v těch rodných jazycích, aby tomu lidé rozuměli. Tak i to jsme podpořili. To se jedná o papežské misijní dílo šíření víry. Dále určitě se podporují tedy semináře. Ano, tak to je podpora bohoslovců, seminářů a zároveň do této oblasti spadají i řeholníci, řeholnice. Myslíme tím vlastně ty novice a novicky předtím, než mají ty věčné sliby. A tak my například do Ugandy podporujeme třeba vybudování, nebo jsme podpořili vybudování výukových aul, výstavbu jedné místnosti refektáře v semináři, obnova pracovišť určených pro odbornou výuku nebo vybudování formačního centra, zase nákup nádrží na vodu, ale ten hlavní záběr, na který se soustředíme posledních několik let, je vlastně financování studia bohoslovců, aby tam mohli o ní být, aby tam mohl být ten personál, který se o ně stará. Ještě se zeptám, napadá mě otázka, není třeba ta kvantita, tedy počet, velký, vysoký počet těch zájemců o bohosloví na úkor kvality? Oni tam prochází velikým sítem, daleko možná větším, než já jsem procházel, nebo u nás, než máme zvykem. Tak to bych neřekl. Oni, když už někdo dojde až do toho velkého semináře, který my podporujeme, čili kde studuje filozofii a teologii, tak tam už i to procento, které dokončí, je více jak 90 nebo 95%, že už většinou tady ti
studenti, to už jsou vyzrálí muži a mají za sebou 10 let nebo tak jako toho studia v malém semináři, přípravce a tak, tak už oni dobře vědí, že vlastně se vydávají za Ježíšem Kristem po žebrotě, ale hlásat radost evangelia. A tak já bych řekl, že ten nárůst povolání je zároveň i s nárůstem počtu obyvatel v té zemi. A Bohu díky, že ty povolání jsou, že pokud by někdo od nás záviděl a chtěl, tak co zkusí. Může jít do Ugandy a zadávno se tam studovat. A rozdíl ještě mezi těma studentama tam a u nás je, že každý ten bohoslovec ví, že je připravovaný na studium nebo na práci na celém světě. Nejenom pro Ugandu, ale on je formovaný, aby mohl sloužit kdekoliv na světě. A oni, i když mají třeba nedostatek kněží, aby pokryli každou farnost, tak i přesto jezdí na misie do jiných zemí a vypomáhají. Můžeme se dočkat, že budou misionáři z Ugandy tady u nás? Že budou nadějí pro Evropu? Můžeme se dočkat určitě. Oni to chápou jako součást svého povolání. A myslím, že i proto tam mají tolik povolání, protože se o něho chtějí dělit. Jiří, děkuji za rozhovor.